Pojď si dát fotečku. Ty vole, to není doc! Dámy a pánové, je mi obrovskou ctí vás přivítat u týdenního challenge s názvem Technofilie. Již opakovaného challenge s názvem Technofilie, protože tento challenge k nám přistál, myslím, už minulý rok. A je tu zas a znovu a mám IMF 5. To bylo jedno z nejrychlejších IMF 5, co jsem kdy dostal. Dobrý, co přesně generuje i ta petka? Teda plechovka. Ten je zatraceně aktivní. Je tvoje místnost přímo tahle první místnost vedle dveří? Není. Jo, pardon, abyste taky neměli tmu. Abyste viděli, tady je všude teplo. Jak to, že je teplo? Čak jsou vyplý pojistky. Protože je teplo i venku. Tak jdeme zapnout. Ta aktivita je fakt úctyhodná. Jinak v čem spočívá Technofilie? Je prostě tady už jenom z toho názvu. Se dá poznat, že tady prostě budeme mít jenom vybavení, co se týče elektroniky a nějaký jako moderní vybavení. Že můžeme zapomenout na nejlepší teploměr ze hry, který dostane v příštím updateu. Nejspíš v příštím updateu dostane dramatický zhoršení a od té doby už nebude nejlepším teploměrem, pravděpodobně. Musíme zapnout pojistky pro ty, kteří by nevěděli. Jedna výhoda zapnutých pojistek je to, že můžete rozsvítit, což má mnoho výhod, jako třeba, že vidíte, nebo jakože hlavní výhoda. Pobyt v baráku nesnižuje sanity. A když vám nesnižuje sanity, tak... A tohle je mimochodem ta druhá... Oh, do p***! Já nemůžu ani mluvit, on mě nenechá domluvit. Chtěl jsem vysvětlit, že tohle je druhá výhoda, o které jsem mluvil. Když si zapnete pojistky a duch vám je vypne, tak se vám rovnou jeden vymaže. A to je Jin. Jin neumí vypnout pojistkovou skříň nikdy a za žádných okolností, pouze v případě, kdyby schodil jistič tím, že by rozsvítil světlo a jistič by se přetížil. Což vás jako může napálit, řekněme. Já bych to už viděl na ty pilulky. Který už nejsou pilulky, ale nějaký píchačky. Vidíte, už jsem měl 75% sanity, to už bylo riskantní. Tady můžeme vidět graf IMF 5. Bohužel se na to nedá vždycky 100% spolehnout. Jinak bych vás chtěl pozvat na livestream, který bude tuto sobotu od 6 hodin. Zahrajeme si jak Ghost Watchers, tak Phasmophobia, protože jste na Instagramu hlasovali a sice víc lidí bylo pro Phasmophobia, ale když hodně lidí bylo pro obojí, tak jsem si řekl, že by vlastně se mohl uspokojit jak Ghost Watchers fanoušky, tak Phasmophobia fanoušky. No není tady ale. Ani tady. Hej, ten teploměr nefunguje. Tak seš tu? Jo, dobrý, tak funguje. Já nefunguji. IMF už potřeba nebudu skoro. Bohužel nás ošidili o mojí knížku, takže podpis očekávat nemůžu. Povídej si se mnou. Kolik je tu stupňů? Prosím. Klidně do mínusu. Mě to vadit nebude. Ještě se jukneme na UVčka. Fotku ducha máme, což je perfektní. Řekl bych, že shade to nebude. Protože shade je stydivej duch a při vysoký sanity neukáže svoji podobu. Se snižující se sanity jeho šance na to, že se ukáže, roste. Ale řekl bych, že byl moc aktivní a moc takovej extrovertní na to, aby to byl shade. Hoď si vezmu tady ty úplně příšerný senzory, který by měly být spíš na dvojce než na trojce. Tenhle senzor, já nevím, jaký to má využití, to nemá žádný využití. Oh, hovno, dej mi to UVčko! Kde je? No jo, zdar! Tak tohle je krásný důkaz, velice krásný. To je tak krásná ručička. Mrazivý to nemůžou být, anebo doc. Typuju už teď Mylinga, protože na ty docka čumím jakou dobu. Dám tomu teď takových 60 sekund. A když mi neukáže jeho siluetu, tak já mu ukážu moji prd***a odjedu. Gorio a Thai mají lehce zvýšenou šanci na docka. Vím to i z vlastní zkušenosti, protože jsem na mapě High School v jednom videu měl Thaie a docka to byly doslova každých 20 sekund snad. A u Goria jsem to teda nezažil, ale věřím v to, když je to jako jeho hlavní důkaz, že se tím dá specifikovat Gorio. Takže bych řekl, že to Gorio není a že je to opravdu Mylink, se kterým jedu prostě a je to tak. Again! Stejný postup, hledám místnost. Ale nejdřív pojistky. To můžu vystřihnout. Vy toto vystřihni, ty vole, to bylo nejzbytečnější věc, co si kdy řekl. Tak co, není náhodou zase tady? Oni tady mají docela v oblibě. Ale mám kartičky.
Dobrý. Riskovat víc to nebudu. Tohle mi stačilo. Zvýšil mi sanity na 100%, což bylo docela jedno. Ten medvěd tady spawn rozhodně nemá. Ale už ho jsem hodil před delší dobou. Jsme tu, jsme na místě, dorazili jsme. V celku raritka tahle místnost. To je převelice raritní místnost, tam to nemývám nějak často. Já často nehraju ani tuhle mapu. A tohle musí být IMF 5. Tomu prostě věřím z celého svého srdíčka, věřím, že to je IMF 5, ale je to nějaká dlouhá, dobrý akorát. Akorát dlouhá IMF 5. Co mě ještě zajímá? Ještě mě zajímá poloha ducha, což je s tímhletím komplikovaný, ale znám triček, jak na to přijít. Je velice snadný a funkční. Budu pokládat, až to blikne, tak jsem u ducha. A teď tady někde. Akorát, protože nemám zasnuto, tak je mi to úplně k hovnu. Tady někde? Tady někde. No, to je přesně ono, on mi potom hned odpoví, že jsem blízko. Hodnej, takže Spirit Raid dvojčata. Kolik je tu stupňů? Minus, no tak to je vyřešený, jsou to twinčátka. A já táhnu. Počkat, počkat! Ty vole! Mimochodem, se to dá i takhle stopnout, když to budete spamovat. Však já to IMF 5 neviděl osobně. Já mám jenom prostě teorii z té aktivity, ale tak což. Co pro video neudělám, riskneme to a dokážu vám, že to IMF 5 byla. Voilà. Ty brďo, a máme tady třetí pokus, jak se říká, do třetí se všeho dobrého a tak si věřím, že opět splním výzvu, jak je požadováno, což není vůbec těžký, protože technofilie je prostě... Technofilie. Já nevím, nemám dostatečnou originalitu v mozku na to, abych dokázal vymyslet nějaký zábavný slovní spojení k tomu. Prostě je to technofilie a to myslím, že vyjadřuje všechno potřebné. Jo, začínám to cítit, mám prostě pocit, že ty vole, úspěch na YouTube je o tom být prostě za s*** upřímnej. Já fakt z celého srdce nesnáším lidi, kteří jsou úplný čurá. Ojojojojoj, no jo, tak to máme asi tady. Ne. Dobrý, tohle jsem nechtěl. Na si, počkej foťák. On mě rozbil. Ty mame. Tak to teda ne. Tohle není už sranda. Ještě včera to sranda byla, ale dneska už ne. Opakovaný vtip není vtipnej. A máme orb, který nebudu zapisovat, protože můžeme mimik. No ty vole, on rozsvítil. To je, já tak strašně z celého svého srdíčka miluju, když ten duch rozsvícuje. To je tak uspokojující vidět, jak se to světlo rozsvítí a nešáhnu na něj. Bomba. Takže víme, že to není mermer, nikdy za absolutně žádný okolnosti nerozsvítí světlo. Kam šel? Hej. Ty, vole, zdar, pojď sem. Podcast. Ne. Nemluví. Huj. No, podcast. Ne? Ten jede, ty docka. Taj. V podstatě Spirit Box můžu vymazat. Ten to nebude, tomu prostě nevěřím, to už by mi odpověděl. Mrazivý teploty si taky nemyslím. UV nevím a IMM zatím neprojevil moc, takže v podstatě počkáme a typuju toho Taje, už jenom protože je krásně vidět, jak neustále jede docka. Můžeme ho vyfotit na docku. To je docela dobrý plán. Tak co, nedáme doc foto? Nechceš se projít? Dáme selfiečko? Pojď si dát fotečku. Ty vole, to není doc! To jsme si nedomluvili, já jsem chtěl docka. Že on se nedotýká dveří, on se nedotýká ničeho. Ale mě? Mě se dotknout chtěl? A ten zájem byl... nepříjemný. Ale ty docka, co dostáváme tak často, opět jdu prokázat svoji zkušenost s touhle hrou. A jak jsem vám vyprávěl, tohle doslova je slogan my o vlku a Thai tady. Doslova jsem vám o tom vyprávěl, že prostě Thai má nějakou spojitost s dockama. A teď si to jdeme potvrdit. No voilà, krásných 5350, $370 a konečně mám doc projektor. No nádhera. Dámy a pánové, doufám, že se vám tohle video líbilo a hlavně doufám, že vám něco přidalo do života, spíš do hraní
A mějte se hezky a nezapomeňte na ten livestream v sobotu. Těším se. Fakt moc. Tak čau.